Dámy a pánové, tady pánovi hoří huba z toho parku, i tam čili, jo. No, tak to byla takový na úvod, taková sranda, jo. Tak momentálně teďka se nacházíme ve Svitavách u obchodu Unihobe, je to tady napsaný, jo, jestli to jde vidět, jo. No a čekáme tady na něco důležitého, ale nebudeme to vykládat do videa, to nikdo nemusí vědět. Já nevím, tady sedím, tady znáte ho už, videí dobře už, takže asi tak. No. No momentálně tady ještě asi tak půl hodiny, možná nějak tak budeme čekat. 25 minut. No, tak. Tak jak. Co na to říct, no? Na to se dá nic říct. Ne, to se nedá. Víte, koupil jsi tady párek na benzíně a je to nějaký ostré. Tak tě se podívejte na to, tyjo, to zase bude pálet. Ještě mu zaskočí, ty vole. Málem fakt jo, málem mě zaskočilo. Jo, ale tady to je fakt... V době koronaviru jsou tady ty vidění okýnka. Ale co by tady člověk kupal, nějaký lustry nebo tohle? Ne, to je za... Stromek si tady koupí jeden. Unihobe zahrada. No, jasně tak. Tak to mě bude pálet i při sraní. No to jo. To jsem si z KFCčka dával takový ty... Křidílka. Stripsy, myslím se jo, to jmenovalo. A to tyhle... To člověk sežral a potom no je fakt, tyhle, na záchodě myslel, že vzdechne normálně, tyhle. Tak to pálelo z toho zadku. Jaj. No, my jdeme dál čekat. Tak zatím.